Zarinko, hör dig, Drogo. Nå, hör dig, Zarinko, hör dig. Hör dig, hiski. Nå, hör dig. Je tam. Je tam. To je hodná. To je hodná, holčička. To je hodná. Hledej. No, hledej. Tam. Ivo. Ivi, hledej. No, hledej, Ivanku. Hele. Hledej, Ivo. No, je tam, hledej. No, hledej. No, hledej, hele. Ivo, hledej. No, je tam. Je tam, Ivoušku, hele. Ivisku, hele. Hele, tady. Ivisku. Je tam. Čo, ty myslíš, že tam je? Myslíš, že tam je, Ivoušku? Je tam, Ivo. Je tam. Je tam, vy. No, ty jsi šikovný. No, ty jsi šikovný kluk. Naše. Naše ten kluk. No, ten je šikovný. Ten je hodný. Ten je hodný kluk.